Prosím vás, já tady jednou za čas dostanu zajímavý návod na nějaký software nebo tyhle ty, tahle ta komputerová problematika. V televizích toho je málo, tak my pro to publikum, který je jaksi na vyšší úrovni a ovládá komputery, to tady občas děláme. Tak tohle jsem zachytil na webu. Otázka. Dobrý den, loni jsem provedl upgrade přítelkyně 1.0 na verzi manželka 1.0. A nový program nečekaně spustil proces děti s mimořádně velkou spotřebou paměti a systémových zdrojů. V manuálu není tato funkce zmiňována. Mimo to manželka 1.0 také zasahuje do ostatních programů a natahuje se už při bootování systému. Ostatní programy, jako například noční pokr 4.2 a pivo 12.0, od té doby přestaly fungovat, při jejich spuštění se systém zhroutí. Zdá se, že manželku 1.0 nemohu odstranit ze systému. Uvažoval jsem o návratu k přítelkyni 1.0, ale uninstall skončil neúspěšně. Můžete mi někdo poradit? Odpověď. Vážený příteli, toto je velmi častý problém. Mnoho lidí přechází z přítelkyně 1.0 na manželku 1.0, domnívají se, že je to jen neškodná zábavná utilita. Ale manželka 1.0 je operační systém, navržený tak, aby sám spouštěl a ukončoval ostatní aplikace. Nepouštějte se do instalace. Dodatečné odstranění manželky 1.0 může mít za následek poškození systémových zdrojů. Někteří se pokoušeli instalovat přítelkyni 2.0, respektive manželku 2.0, ale narazili na více problémů než v původním systému. Jiní zkoušeli spustit přítelkyni 2.0 a paralelně na pozadí. Bohužel manželka 1.0 detekuje přítomnost přítelkyně 2.0, což zapříčinuje konflikty s následným kolapsem systému. Jediná možnost, jak se vyhnout problémům, je neinstalovat software manželka, ale používat jen přítelkyni. Verze přítelkyně 1.0, 2.0 a 3.0 jsou navzájem kompatibilní, dokonce se mohou provozovat paralelně. Ale nyní je již pozdě, můžete jen varovat své známé a ještě varujeme. Dejte si pozor na nedokumentovanou automatickou instalaci programu Tchýně 6.4. To by bylo všechno.